Dobrý den, moje jméno je Vladimír Karen a jsem jednatelem společnosti Albertina IKOME Praha a rád bych vás přivítal u dnešního webináře. V dnešním webináři vám na začátku krátce představíme naši společnost a potom už přejdeme k popisu systému Rightful a k živým ukázkám, jak se s ním pracuje. Naše společnost Albertina IKOME Praha vznikla v roce 1991 a od samého začátku se zabýváme distribucí elektronických informačních zdrojů, původně na CD-ROM a už někdy od roku 1995-96 na internetu, a to je naše hlavní oblast aktivit dodnes. Abychom vám tyto zdroje mohli nabízet, spolupracujeme s velkým množstvím vydavatelství a dalších mezinárodních společností. Některé z nich budete znát podle názvu, případně podle názvu jejich produktů, tak například ProQuest, Taylor & Francis, Oxford University Press, Cambridge University Press, BioOne a celá řada dalších. Ve skutečnosti jich je ještě víc než log na tomto obrázku. Tyto produkty nabízíme v České republice a prostřednictvím naší dceřiné společnosti Albertina IKOME Bratislava také na Slovensku. A to především univerzitám, vysokým školám, Akademii věd a dalším institucím, včetně veřejných knihoven. Našimi partnery mimo jiné jsou také Národní centra pro elektronické informační zdroje, CzechILIP v České republice a CVTI na Slovensku. A teď už se pojďme zaměřit na software Rightful, který jsme vám poprvé představili v květnu loňského roku jako úplnou novinku, a který si od té doby v České republice předplatilo již těchto 6 vysokých škol a čekáme, že každou chvíli k ním přibudou další. No a ti, kteří předplaceno ještě nemají, tak mají možnost si u nás vyžádat zkušební přístup na 1 měsíc. Aktuálně mají zkušební přístup tyto 2 instituce a od 1.3. dalších 5 vysokých škol. Pokud byste měli zájem o testovací přístup pro vaši instituci, tak se na nás prosím obraťte na e-mailových adresách, které vám nakonec ukážeme. No a nyní už dovolte, abych předal slovo kolegyni Lucie Poledníkové z naší pobočky Albertina IKOME Bratislava. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den, volám se Lucia Poledníková, jsem tu za Albertinu IKOME Bratislava a rada by som vám ukázala, kdo má zkušobný prístup na Slovensku. Momentálně připravujeme od 1.3. prístupy pre 4 univerzity. Je to Katolická univerzita v Ružomberku, Univerzita Komenského v Bratislave, Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici a Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Pokiaľ ste z inej inštitúcie, kľudne mi napíšte a dohodneme sa na inštitucionálnom testovacom prístupe aj pre vás. A pokiaľ chcete o nás vedieť troška viac, tak pobežte na naše webové stránky, či už české Albertina IKOME Praha alebo bratislavské, slovenské Albertina IKOME Bratislava. Odovzdávam slovo Vojtovi. Dobrý den, já se jmenuji Vojtěch Karen a produkt Rightful mám ve společnosti Albertina IKOME Praha na starost z oblasti podpory zákazníků, takže pokud byste vy nebo někteří z vašich studentů třeba měli nějaký problém s Rightfulem, tak se určitě neváhejte na mě obrátit.
Můžete se ale také obrátit přímo na help@rightful.com na podporu Rightfulu. Pokud byste měli například nějaké technické problémy, tak se tím vyřeší pravděpodobně o něco rychleji. A nyní vám již ukážu krátkou prezentaci o Rightfulu a potom vám ukážu jednotlivé nástroje, které Rightful obsahuje. Studenti a výzkumní pracovníci toho musí psát během své kariéry nebo studia hodně, protože například u studentů to jsou různé úkoly, seminární práce, disertace, diplomové práce a u výzkumných pracovníků třeba zprávy, protokoly z konferencí, když ty se teď zrovna až tolik nedějí, články do časopisu, žádosti o financování. No a mnoho studentů a výzkumných pracovníků má s akademickým psaním problémy, zvlášť pokud není angličtina jejich mateřský jazyk, protože akademická angličtina se velmi liší od obecné angličtiny, kterou třeba ovládají. A pokud s akademickou angličtinou zápasí, tak to může mít negativní dopad nejenom na jejich produktivitu, ale i na jejich akademický úspěch, protože to omezuje například, jestli jejich články budou publikované, nebo jestli dostanou nějaké financování. A proto byl vyvinutý nástroj Rightful, aby přesně pomohl studentům i výzkumným pracovníkům psát akademické texty. Rightful je automatická korektura pro vědu a je založený na deep learning modelech, což je vlastně takový typ umělé inteligence. Proběhlo to tak, že oni postupně zpracovávali obrovskou databázi akademických textů, ze kterých tím vytáhli vzorce akademického psaní, a na nich potom vyvinuli ty deep learning modely, které vlastně umí předpovídat, kdy nějaký text, který napsal třeba student nebo výzkumný pracovník, odpovídá nebo kdy právě neodpovídá těmto vzorcům, jak by se to dalo opravit. To může mít třeba gramatická chyba, například, že k sobě nesedí předmět a tvar slovesa. A proto je nástroj Rightful vhodný pro vědecké psaní. Zde vidíte 5 lingvistických kategorií, které Rightful kontroluje a dává na ně jazykovou zpětnou vazbu. Zahrnuje to gramatiku, pravopis, použití slov, interpunkci a jazykový styl. A například první vidíte gramatiku, kde byla špatně použitá předložka on, měla by se spíš vhodněji použít předložka in. Druhé je celkem složitý vědecký výraz, který pravděpodobně většina jiných jazykových nástrojů by vůbec nerozpoznala, že je špatně, ani já bych třeba nevěděl, že je špatně, i když já nejsem rozhodně jazykový nástroj, ale jelikož byl Rightful trénován na té velké databázi vědeckých textů, tak rozpozná, že je tam chyba. Další je použití slov, takže například tady bylo použito slovo ability, ale bylo by vhodnější použít slovo capability. Další interpunkce, což jsou převážně tečky a čárky, což zrovna pro nás českým mluvící může být velmi složité, protože, jak asi víte, tak v angličtině se čárky používají hodně jinak než v češtině, takže s tím my máme velké problémy. A poslední je jazykový styl, což je například, když se používají neformální výrazy v místě, kde by byl vhodnější výraz formální. Takže zde například byl použitý výraz huge, ale byl by vhodnější třeba výraz large, great, considerable nebo další. I vydavatelé důvěřují nástroj Rightful. Například ho úspěšně používá vydavatel Open Access titulů Hindavi a Cambridge University Press ho používá, aby urychlili výzkum COVID-19, aby se co nejrychleji od napsání nějakého článku mohli jít do publikace a neřešila se tam složitá korektura. Z autorů, kteří měli nějakou zkušenost z Rightful, tak 98% dotázaných považuje Rightful za užitečný, dává jim větší pocit jistoty, když odevzdávají svoje texty a přijímají 92% návrhů, které jim nástroj Rightful nabízí. Rightful je také soukromý a bezpečný, používá end-to-end šifrování, takže ve chvíli, kdy váš text letí internetem v uvozovkách na servery Rightful, tak je zašifrovaný a nikdo nezjistí, co jste psali.
ani na straně serveru Rateful neukládá žádné texty, které do něj posíláte, takže se nemusíte bát, že by vám je někdo mohl takto ukrást, řekněme. Ani neukládá návrhy, které vám nástroj zpět poslal, zpět ukázal. A dokonce ani tyto vaše texty, ani dané návrhy nepoužívají na vylepšení jazykových modelů. Na to používají data, která již mají a další, která získají jinak, například jsou v modulu Open Access nebo je nějak koupí, ale prostě nebudou na to používat texty vás ani vašich studentů nebo čtenářů. Rightful obsahuje 4 různé produkty, 4 různé nástroje. Jsou to 2 nástroje, které pomáhají uživatelům během toho, co píšou, a potom 2 nástroje, které pomáhají zkontrolovat již napsaný text. A já vám je dneska všechny 4 ukážu a první vám ukážu nástroj Rightful for Word, který umožňuje jazykovou zpětnou vazbu ve Wordu. Tak já vám to jenom rychle ukážu. Tak, první vám ukážu instalaci nástroje Rightful for Word. Pro instalaci je nejlepší jít přímo na stránky Rightful, kde se vám, takže rightful.com, tady kliknout na odkaz pro výzkumníky nebo pro výzkumné pracovníky, for researchers, a tady už vidíte Rightful for Microsoft Word. Pokud používáte Microsoft Windows, tak můžete použít ten první odkaz, pokud Office 365 anebo Macintosh, tak použijte druhý odkaz. Já tady budu ukazovat první odkaz, protože používám Windows. A zde již mi Rightful nabízí odkaz na stažení plus nějaké další tipy, jak ho používat a jak na instalaci. Já ho teda nyní stáhnu a otevřu soubor. A vidíte, že mi to zde nabízí instalovat. Já všechno potvrdím a během celkem chvilky mám nainstalováno. Pokud se vám zobrazí možnost, jestli chcete povolit počítači programu provést změny ve vašem počítači, je potřeba dát ano, protože tou změnou je právě instalace Rightful. A nyní, když už otevřu Microsoft Word, tak se mi zobrazilo rozšíření a když otevřu nějaký dokument, tak vidíte asi, že tady na konci je záložka Rightful. V té zatím jsou všechny možnosti vyšeděné, protože je nemám aktuálně k dispozici. Ale já můžu kliknout na sign in a přihlásit se. Mě to automaticky přihlásilo, já se ještě odhlásím a ukážu vám průběh registrace. Když nyní kliknu na přihlášení se, tak mi to nabídne okno, kde si můžu vložit svoje uživatelské jméno a heslo. Zde je důležité upozornit i studenty na to, že tady ten e-mail a heslo není e-mail do systému, například do institucionálních systémů ani nic takového. Toto je heslo čistě pro Rightful a ve chvíli, kdy uživatel začne používat Rightful poprvé, tak žádné heslo vytvořené zatím nemá. Je tady potřeba kliknout na Don't have an account a nyní zde si vyrobit heslo a přihlásit se, takže já si přihlásím svým dalším e-mailem a vytvořím nějaké heslo. A zmáčknu sign up. Nyní mi byl poslán do e-mailu verifikační e-mail, abych potvrdil, že je tato e-mailová adresa opravdu moje. Já když se podívám do svého e-mailu, tak ho to opravdu mám. Hned vám ho ukážu. Tak. Vidíte, že mi přišel e-mail, ve kterém je, že mám jít na tento odkaz, pokud chci potvrdit svou adresu. Já na něj kliknu. V tuto chvíli se mi otevře okno prohlížeče.
kde je vidět, jestli že mám kliknout na continue, pokud chci potvrdit svou adresu, zmáčknu continue, můj e-mail by byl potvrzen a mohu kliknout na to, že jsem potvrdil svůj účet. Pokud by mi náhodou e-mail nepřišel, můžu kliknout na poslání znovu e-mailu. A v tuto chvíli jsem již přihlášen do Rightfulu. Vidíte, že tady nahoře nyní Rightful ukazuje několik různých nástrojů. Pokud bych takto si vytvořil účet a můj účet nebyl v doméně nějaké instituce, která má přístup do Rightfulu, takže vlastně za zavináčem nebyla doména dané instituce, tak bych tu neměl všechny tyto možnosti a viděl bych tlačítko, že pokud chci všechny prémiové možnosti, tak si je musím na internetu nějak koupit nebo zařídit jiným způsobem. Já je tu všechny mám, protože naše doména má plnou licenci a nyní vám už ukážu jednotlivé nástroje, které nástroj Rightful zobrazuje. Když kliknu na check document, tak mi nástroj Rightful projede celý text, který zde mám a na všech místech, kde si myslí, že by mohlo jít o chybu, tak mi to ukáže možnost opravy a že tam jde o chybu. Když kliknu na daný návrh, tak se mi ukáže přesně, kde v textu to je, takže vidíte, že tady jde o toto slovo true. A také jaké slovo by v tomto případě nástroj Rightful navrhoval použít místo původního slova true a procentuální nějakou jeho jistotu, jak si je jistý, že tento návrh je správný. Tady je z 83% správný. Pokud bych chtěl ten návrh přijmout, tak na něj stačí kliknout a v textu se to opraví. Já mám nastavenou funkci sledování změn, takže se mi ukáže, že proběhlo nějaké smazání a místo něj vložení. Pokud byste to neměli, tak uvidíte čistě jenom nově už vložené slovo. Pokud s nějakým jiným návrhem nesouhlasíte, což se samozřejmě může stát, protože přestože že Rightful, řekl bych, velmi schopný, tak pořád jde jenom o algoritmus a může se zmýlit. Rozhodně bych teda nedoporučoval takhle jet celým textem a potvrzovat všechny návrhy, které vám dává, protože se může zmýlit, ale to se může zmýlit stejně dobře i lidský, nějaký člověk, který dělá korekturu. Tak tady mi například nabízí čárku. A to je check document. Se nyní vrátím zpátky, aby jsme zvrátili zpět změny. Ukážu vám funkci check paragraph, to vlastně funguje úplně stejně, akorát, že to neskontroluje celý dokument, ale zkontroluje to jenom odstavec, ve kterém mám zrovna kurzor. To je vhodné ve chvíli, kdy například máte velmi dlouhý text, tak kontrola celého toho textu může trvat relativně dlouho, protože se vlastně informace přenáší na Rightful a zpátky. Proto, když si chci zkontrolovat jenom třeba ten odstavec, ve kterém zrovna pracuji, použiju tuto funkci. Vidíte, že návrhu je tady celkem hodně, ale i když kliknu na ten poslední, tak vidíte, že je stále ještě v tom stejném odstavci. Jinak funguje tato funkce úplně stejně. Další funkcí je Revise with Track Changes. To právě používá funkci Track Changes neboli sledování změn. A vlastně vám to projede celý dokument. Chviličku to trvá. A veškeré návrhy, které Rightful má, tak vám v textu nabídne možností sledování změn. A až to dojde celý text, tak vám ukážu, jak ji můžete jednoduše přijmout a případně odmítnout, pokud byste s nimi nesouhlasili. Tak, myslím si, že už jsme skoro na konci. Tak, super. A například tady já můžu kliknout pravým tlačítkem na návrh Reduce a dát přijmout vložení a tady kliknout Reduces, přijmout odstranění a už vlastně mám ten návrh, který mi udělal. Pokud se nepletu, tak to jde udělat i tak, aby vám to udělalo oboje naraz. Toto je vhodné ve chvíli, kdy zaprvé jste třeba zvyklí používat funkci sledování změn, nebo když chcete vidět všechny změny rovnou tam v textu, kde je máte,
a vidět i třeba nejenom kousek věty okolo, ale celou větu a být si takhle jistější. Já zase vrátím změny zpět. To mi bude chviličku trvat, protože jich tam bylo hodně, aby vás tam nerušili. A ukážu vám další návrh, další nástroj. Tak, další nástroj je Sentence Palette, která vlastně obsahuje soubor vět nebo větných struktur, které můžete procházet a použít ve svém textu. Je to nástroj velmi vhodný hlavně pro začátečníky v akademické angličtině, protože pravděpodobně někdo, kdo už je v tom velmi zběhlý, tak zrovna tento nástroj pro ně nemusí být tak užitečný, ale na druhou stranu stále může dát možnost dalších těch. Hnedka vám ukážu, jak funguje. Vidíte, že tady je rozdělený do sekcí, které odpovídají standardním sekcím akademických textů, takže nějaký úvod, literatura, výsledky a tak dále. A rád bych ještě v tuto chvíli zopakoval, že pokud máte nějaké dotazy, tak je prosím napište do chatu a my se k ním na konci webináře dostaneme. A zde například řekněme, že chci o nějaké literatuře říct negativní názor, že s ním úplně nesouhlasím, takže si kliknu literatura, study review negative a zde mi to už nabízí nějaké možnosti, které použít, když abych vyjádřil, že s autorem úplně nesouhlasím. A když já si nějaký z nich vyberu, můžu kliknout, pokud je tam víc možností, tak tu, kterou z nich vyberu podle toho, na které mám kurzor, tak se mi přímo do textu, kde jsem zrovna byl, vloží tato větná struktura, já už ji můžu doplnit. Samozřejmě tady já jsem to měl v názvu, což kde by asi nedávalo to úplně smysl, ale předpokládám, že byste to vložili někam, kde by to smysl dávalo. Na prvou kosku to takhle stačí. Je to teda hodně vhodné pro nováčky v akademickém psaní nebo nějaké lidi, kteří mají problémy s svým myšlením struktury a výrazu. Poslední, co obsahuje Write for Word, je Language Search, což je nástroj, který můžete použít, když se třeba nejste úplně jistí něčím, nějakým výrazem, a obsahuje velkou sbírku článků, které se dají prohlížet, abyste věděli, jak byly některá slova nebo výrazy použité jinými autory. Takže řekněme, že já tady v úvodu používám výraz the biggest issue a úplně se mi nelíbí, nejsem si jist, jestli to je ten správný výraz na to použít. Tak použiji funkci language search a první třeba můžu zkusit najít, kolikrát se tento výraz používá, objevuje v daném souboru. Když to vyhledám, tak se zobrazí 51krát, což je velmi málo, ale rád bych jenom v tuto chvíli řekl, že tento soubor textů je jako velmi pečlivě vybraný, takže těch textů tam není až tolik, ale 51 je stále málo. Když například, takže vidím, že bych ho možná měl chtít použít. Abych věděl, třeba znám ale i slovo main issue, tak zkusím dát biggest a do toho zalomítko main issue, a abych viděl, kolikrát se objevuje jeden nebo druhý výraz. Takže vidíte, že když jsem to vyhledal, tak mi to ukazuje, že biggest issue se objevuje jenom ve 3%, ale main issue se objevuje z 97%. Z 97% případů, takže pravděpodobně by bylo vhodnější použít toto. Další možnost, co můžu udělat, když třeba už znám nějaký výraz a chci najít nějaká synonyma, která bych mohl použít místo něj, můžu je vyhledat takhle mezi hvězdičkami a tady mi to ukáže všechny možné výrazy, synonyma, která jsou použita. Takže vidíte, že tady jsou použitá key issue, ale i některá slova, která úplně v mém případě nedávají smysl, protože the first issue v mém případě nedává smysl,
Pokud si chci být ještě jistější přesně tím kontextem, který použil, tak můžu doplnit zbytek věty. Takže když dám in transaction management, tak je vyhledám. A tady mi to řekne, že nejčastější je využití slova key issue. Pravděpodobně tady budu chtít použít to. A pokud by se stalo, že bych si vůbec nebyl jistý jednotlivými výrazy, mohu místo toho slova, kterým si nejsem jistý, dát podtržítko. A v tuto chvíli to najde úplně všechna slova, všechny výrazy, které jsou v této větné struktuře použity. Ale vidíte, že jelikož to jsou všechny, tak ne všechny z nich dávají v mém kontextu smysl, protože je to například the new issue, což není úplně zaměnitelné za biggest, které jsem chtěl použít. Poslední tady máte pouze tlačítko na zjištění víc informací o rightfulu. Tak. To byl první nástroj, který jsem vám ukázal a nyní vám ukážu další nástroj. Nástroj Rightful for Overleaf, který nabízí jazykovou zpětnou vazbu v nástroji Overleaf. Nástroj Overleaf, jestli neznáte, tak je online editor LaTeXu, což je vlastně takový jiný způsob trošku než psát text, kde se to píše tak jako řeknu trošku programátorsky a hnedka vám ukážu, jak to vypadá a jak se to používá. Já teda zavřu Word a na použití Rightful for Overleaf je potřeba mít rozšíření do Google Chrome, které najdete také na stránkách Rightful. Jenom bych v tuto chvíli rád zmínil, že aktuálně není Rightful for Overleaf součástí licence všech institucí. Pokud byste o něj měli zájem, tak můžete kontaktovat svou knihovnu a toto s námi může vyřešit. Zase ho najdu na stránkách Rightful for Researchers a Rightful for Overleaf. Kliknu přidat do Chromu a je to rozšíření, tady se mi objeví internetový obchod Chrome. Později kliknu přidat a za chviličku se mi nainstaluje. Ano, chtěl jsem, aby se přidalo a nyní již můžu otevřít Overleaf a ukážu tady příkladový. Do něj jsem se musel přihlásit, to jsem teď přeskočil čistě do Overleafu. A nyní již tady mám Rightful for Overleaf. Ještě bych se správně mi to nabídne, že se musím přihlásit. Registraci už vám tuto chvíli ukazovat nebudu, protože vypadá prakticky stejně a probíhá prakticky stejně jako v Rightful for Word. Nyní teda kliknu na přihlásit se. A vidíte? Mluvám se, musím tam zadat správné heslo. Tak. A nyní jsem již přihlášený a Rightful zkontroluje text a najde v něm všechny chyby. Vidíte, že v levé části je vlastně ta část, kde se píše LaTeX, v pravé části mi to již ukazuje náhled hotového textu, takže to je sice tím v uvozovkách programátorským způsobem, ale rovnou vidím, co se děje, takže je to velmi uživatelsky přívětivé. A tady vidím všechny návrhy, které mi Rightful našel, v tuto chvíli jich je 31. A když na daný návrh kliknu, tak se mi zobrazí možné výraz, který bych ho měl nahradit. A jak moc je Rightful jistý, že tento výraz je ten správný. Jak tady můžete vidět, tak sentence palette a language search zatím nejsou součástí Rightful for Overleaf, ale budou již brzy implementovány i do tohoto nástroje. Tak. A to by bylo Rightful for Overleaf. Nyní přejdu na ty další nástroje, což je Rightful Revise, který nabízí
což je jeden z nástrojů, které pomáhají zkontrolovat již hotový text. A Writeful Revise je jazyková zpětná vazba na text. Každá instituce, která má přístup k Writeful, tak má svůj vlastní unikátní odkaz na Writeful Revise. Já tady mám zatím jenom nějaký svůj, náš testovací, který za chvíličku, který po webináři bude zrušený, takže to a dají se na ní do ní uploadnout soubory ve formátu .docx, .doc anebo .text, což je právě ten LaTeX. Vyberu upload dokument a vyberu si dokument, já tady mám ještě připravený a jak vidíte, tak Writeful Revise, když prohledává text a hledá návrhy a tady mi to rovnou řekne v jednotlivých jazykových kategoriích, kolik návrhů tento nástroj našel. Pokud s nějakým návrhem souhlasím, můžu kliknout tady na tu zelenou část a přidá se mi do textu, pokud jsem to udělal omylem, dá se to jednoduše vrátit zpět a potom, poté, co mám již návrhy hotové, tak můžu dát continue to download a soubor si zase stáhnout již s těmi opravenými, výrazy. Jak asi vidíte, tak tady je ten text bez jakéhokoliv formátování, bez odkazů, bez obrázků. To je proto, aby byl nástroj přehlednější. Ale když ho stáhnete, tak tam zase to formátování mít bude. A poslední nástroj, který vám ukážu, je nástroj Writeful Cite, který nabízí zpětnou vazbu na chybějící citace v textu. Také má každá instituce svůj vlastní odkaz, kliknu na něj, je potřeba dát, že souhlasím s podmínkami služby a zase vyberu soubor, který můžu uploadnout, už ty formáty souboru jsou stejné v tuto chvíli a nástroj Cite mi najde místa v textu, kde by mohla chybět citace. Vidíte, že mi v tuto chvíli ukazuje, že mi chybí 4 citace. Já bych jenom rád řekl, že nejde o testování plagiátů. Ten text není porovnávání s žádnou databázou existujících textů. Je to čistě podle jazykové analýzy. Tak, vidíte, že většina textu je takhle světle šedě, tam žádný zdroj nechybí, ale když dojedu na místo, kde mám nějaký návrh, tak tady třeba mi to říká, že mi nástroj Writeful Cite říká, že mi chybí nějaká citace. A tady zrovna je to celkem jednoznačné, proč chybí, protože je tady v textu it has been described, tady bylo popsáno, že něco a v tu chvíli asi by bylo vhodné doplnit, kde to bylo popsáno, kdo to popsal. A v závorce můžete vidět procentuální číslo, jak moc si je Writeful jistý, že na toto místě citace chybí. Takže tady je si jistý na 99%, takže opravdu by tam asi citace měla být vidět. Tady nahoře si můžete tímto šoupátkem vybrat, jak moc striktní nástroj Writeful bude. Takže já když třeba sjedu trošičku níž, tak vidíte, že se mi objevily další chybějící citace, která byly už méně než těch 80% jistoty, kterou jsem se byl předtím jist. A pokud dojedu výš, tak začne být nástroj Writeful více striktní a už mi to třeba ukazuje jenom 2 citace. Ještě poslední, tady je jenom tlačítko na kompaktní zobrazení, kde mi to vlastně většinu odstavců skryje a zobrazí mi to jenom ty odstavce, ve kterých chybí nějaká citace. Tak. A úplně poslední věc, co bych vám rád ukázal, jsou technické požadavky pro jednotlivé nástroje. Pro Writeful Revise a Cite je potřeba některý z většiny pravděpodobně moderních prohlížečů, tady máte vypsané. Pokud prohlížíte prohlížeč, který zde napsaný není, tak bych to doporučil vyzkoušet, je možné, že to stále bude fungovat.
Rightful for Overleaf vyžaduje přímo prohlížeč Chrome, protože je na základě doplňku do Chromu. A Rightful for Word vyžaduje Microsoft Word 2013 a novější, nebo Microsoft Word 365. Od instituce, od které máte přístup do, od které máte licenci vlastně Microsoft Word, musí být povolená instalace doplňků. Některé instituce toto zakazují z bezpečnostních důvodů, ale na instalaci doplňku musí být povolená a na Rightful for Word je doplněk. A jako poslední institucionální e-mail například uživatel@čvut.cz nebo uživatel@fel.čvut.cz. Můžou to být jakékoliv poddomény té instituce. A nyní již bych rád přešel na otázky. Pokud byste měli po webináři nějaké otázky, na které jsme vám nestihli zodpovědět, nebo jste se ještě na něco vzpomněli třeba, tak můžete nám napsat na e-mail. A stejně tak, pokud my na některé z otázek, které vy nám dáte v chatu, nestihneme odpovědět, nebo hlavně spíš nebudeme zrovna vidět odpověď, tak je všechny každopádně po webináři dáme dohromady, získáme odpovědi a pošleme vám je e-mailem. A nyní já bych již přešel na otázky. Tak, zatím v chatu máme jednu jedinou otázku a teď tam naskakuje něco dalšího, tak já ji každopádně přečtu. Jelikož mnoho oborů se prudce vyvíjí a tím je jejich aktivní slovní zásoba a styl psaní, pokračuje trénování Rightful i na nově vznikající literatuře, jak dlouho trvá, než se učení promítne do funkčního nástroje? Tak, tady je odpověď jednoduchá, Rightful se učí stále, takže jednak teda se neustále zpracovávají další texty a jednak se neustále optimalizují schopnosti umělé inteligence, která je v Rightful zabudována. Takže k těm změnám, respektive k doplňování a rozšiřování schopností Rightful dochází v podstatě denně. A na druhou stranu samozřejmě nedá se úplně předpokládat, že třeba jeden nebo dva publikované texty úplně změní způsob, jakým bude Rightful fungovat, to bychom ani nechtěli. Takže nedá se úplně čekat, že by se ty změny projevily okamžitě, ale průběžně tou indexací a zlepšováním algoritmů, tak se samozřejmě projevovat budou. Tak, teď tady máme další otázku. Jak byste přesvědčil uživatele Grammarly, aby změnili na váš produkt? To je dobrá otázka. Přesvědčovat bych nejraději teda bych vás přesvědčil, abyste se přesvědčili sami tím, že Rightful vyzkoušíte, porovnáte si ho a který z nástrojů vám bude lépe vyhovovat, tak s tím ten abyste si pak pořídili. Určitě bude svou roli hrát i cena těch nástrojů. To už je zase na vás, abyste porovnali. Na to směřuje i druhá část té otázky. Zajímá mě cena jednotlivé licence, včetně DPH, a cena institucionální licence. Cenu jednotlivé licence najdete na webu rightful.com v sekci pricing. Pokud si dobře pamatuju, tak při ročním předplatném je tady to něco. Tady vám ji rovnou ukážeme. Děkuju. A co se týče institucionální licence, tak tam záleží na tom, o jakou instituci jde, kolik má studentů, vědeckých pracovníků, takže tam není ta odpověď úplně jednoznačná. Pokud máte zájem o cenovou nabídku, kontaktujte nás, my ji pro vás připravíme. Věřím, že jsme velmi konkurenceschopní.
Tak, další otázka. Zajímalo by mě, zda můžete poskytnout některou z vašich prezentací pro představení Rightful kolegům u nás na katedře univerzitě. Samozřejmě můžeme, dáme ji k dispozici společně se záznamem, který vám během jednoho, dvou dnů pošleme, respektive odkaz, na který vám během jednoho, dvou dnů pošleme. Takže samozřejmě ano. A vzhledem k tomu, že tam bude i záznam tohoto webináře, tak se kolegové, pokud nebudou chtít procházet prezentací, tak se budou moct podívat i na záznam. Tak, další otázka. Má Rightful větší úspěšnost pro přírodnění než pro humanitní vědy? Narážím na to, že humanitní vědy pracují s poměrně složitými konstrukcemi, používají více abstraktní jazyk, specifická slova v určitém kontextu a tak dále. A korekce jazyka tak může být pro humanitní vědy třeba i náročnější. Tak, Rightful v tuto chvíli nerozlišuje vědní obory, zpracuje jakýkoliv text, což zase vychází z toho korpusu několika desítek milionů odborných článků, na kterých se Rightful učí, a zastoupení jednotlivých oborů v těch článků, v tom korpusu, tak je stejné jako zastoupení v publikované literatuře, protože ten korpus vlastně vychází z databáze Dimensions, která je produktem mateřské společnosti Digital Science. Takže doufáme, že ta úspěšnost bude stejná ve všech vědních oborech, a tudíž i teda jak v humanitních, tak tak v přírodovědných a technických oborech. Tak. Dobrý den, dokáže Rightful odhalit i nesprávný slovosled? Rightful v tuto chvíli pracuje s jednotlivými slovy a s frázemi, a v nejbližší době bude ta funkcionalita rozšířena i na kompletní celé věty. Takže do jisté míry, minimálně co se týče frazeologie, tak Rightful odhaluje nesprávný slovosled už nyní a mělo by se to v dohledné době ještě zlepšit. Dobrý den, prosím, jaký je rozdíl z kvalitativního hlediska dohledávání chyb mezi moduly Rightful Forward a Rightful Revise? Neměl by tam být žádný rozdíl. Ty výsledky jsou sice prezentovány trošku jiným způsobem, protože webovské prostředí umožňuje jiné věci, než umožňuje Word. Takže vypadá to trochu jinak, ale ta logika práce a především teda logika vyhledávání chyb a nabízení oprav by měla být stejná. Tak. Ano. Dobrý den. Problém používání interpunkčních znamínek, čárek. V angličtina oproti slovenštině nebo češtině má samozřejmě jiná pravidla a Rightful tyto návrhy dělá. Mohu potvrdit ze své vlastní zkušenosti. Nechával jsem zpracovat několik svých článků v angličtině a ty rozdíly zaznamenává a upozorňuje na ně. Tak. Zatím to vypadá, že jsme zodpověděli všechny otázky. A tady vztahuje se licence jen na jeden počítač, anebo můžete mít přístup k programu z práce i z domova. Vytvoříte si, jak jste viděli, tak Rightful for Word při jeho instalaci a přihlášení, tak použijete institucionální e-mail. A pokud tento stejný e-mail
kombinace stejného e-mailu a hesla potom použijete doma na svém počítači, tak vám bude fungovat, tak vám bude fungovat také. Tak. Když oponentovi článku napíši, že manuskript byl zkontrolován Rightfulem, do jaké míry je šance, že to akceptuje? To je zajímavá otázka. Myslím si, že to není ani tak věc Rightful jako toho konkrétního oponenta. Takže myslím, že tady asi jednoznačnou odpověď nenajdeme. Každopádně doufám, že s tím, jak se Rightful rozšiřuje během 2 měsíců, jak jste viděli, tak v České republice přibylo 6 zákazníků z nuly tedy a doufám, že další budou přibývat, tak bude růst i povědomí o Rightful a snad tedy i oponenti k tomu přihlédnou. Další otázka, tu bych si byl položil sám, kdyby žádná otázka nebyla. Rozlišuje Rightful mezi angličtinou britskou a americkou? V tuto chvíli tomu tak není. Jinak řečeno, zase záleží na tom korpusu textu, s kterým pracuje a obecně v publikované odborné literatuře převažuje americká angličtina nad britskou velmi výrazně, ale už v této chvíli se připravuje možnost volby britské nebo americké, případně dalších angličtin, protože jsou samozřejmě i kanadské a australské varianty a tak dále. Takže tato možnost do budoucna v systému bude, jinak řečeno, pokud budete psát článek třeba do britského časopisu, tak budete mít možnost přepnout kontrolu na britskou angličtinu. Zdá se, že otázky jsme vyčerpali. Doufám, že jsme nevyčerpali úplně vás. Vzhledem k tomu, že náš webinář už trvá 50 minut, což je déle, než jsme ohlásili, tak bych vám v tuto chvíli chtěl poděkovat za pozornost. Znovu ještě jednou zopakuji, že pokud vaše instituce není zatím na seznamu institucí, které buď mají Rightful předplacený, anebo mají v nejbližší době objednaný zkušební přístup, spojte se svou knihovnou, koordinujte prosím tohleto, protože nemáme kapacity na to, abychom dávali zkušební přístupy jednotlivcům, což jistě pochopíte, ale velmi rádi pro vaši instituci zařídíme testovací přístup, připravíme pro vás cenovou nabídku buď pro institucionální licenci, případně pro fakultní licenci, nebo pokud budete potřebovat, tak i pro licenci na konkrétní počet účtů, počínaje tedy 50 a výše. Do 50 účtů využijte, prosím, možnost objednání přes web rightful.com. Děkuji ještě jednou, hezký den a buďme zdraví. Naschledanou. Pěkný den, dovidenia. Naschledanou, děkujem. Děkuji, naschledanou, mějte se pěkně.